první liga ledního hokeje na Kladně. Do čtvrtečního odpoledního vysílání jsem si pozval za kladenské rytíře, v současné době nejvyššího rytíře, a to je Petr Tenkrát. Petře, hezké odpoledne přeju. Dobrý den. Přišel jsi po tréninku nebo? Ne, měli jsme dneska volno. Prvních 6 utkání letošní sezony mají za sebou prvoligový hokejisté Kladna, kterým patří v tabulce druhé nejvyšší soutěže, 4. místo se ztrátou 4 bodů na první Třebíč. Kolik hraje týmu v první lize? No, teď si mě zaskočil, myslím 12. Podíváme se hned do tabulky. Nejenom o dosavadním průběhu sezóny si budeme teď povídat s naším prvním letošním hokejovým hostem, a tím je právě kapitán rytířů Petr Tenkrát. Jak vnímáš dosavadní průběh sezóny, jejíž minimálně první čtvrtinu odehráváte na kluzištích soupeřů, takže hraje se venku kvůli tomu, že se upravoval zimák? Já už se zase možná budu zase opakovat, jsem to jednou zmínil, že my se pořád učíme hrát tady tu jinou soutěž. Nechci říkat horší nebo lepší, ale prostě je to něco jiného, je to jiný hokej a je to drsnější, ok? Ne, já už jsem jednou řekl, že to je takový honění za pukem a zatím si stojím. Další věc je ta, že hrajeme opravdu všechny zápasy venku, což samozřejmě není nic milýho, ale my se s tím musíme vyrovnat. A těch zápasů, samozřejmě těch bodů mohlo být víc, ale já si myslím, že z toho průběhu bychom měli být ještě spokojení, kolik jsme toho nasbírali. Jaromír Jágr se vyjádřil, že by chtěl zúžit kladenský zimák, kladenskou ledovou plochu. Je to otázka nejbližších měsíců nebo roku. No tak, aby se hrálo dynamický hokej jako v NHL. Co jsem slyšel a co vlastně vidím na vlastní oči každý den, tak má to být už v tom listopadu zúžený a mělo by se na tom už hrát. A myslím, takže že se budete nahrávat o mantinely. No, nevím, jak to bude vypadat. Samozřejmě ten hokej bude trošičku jiný na tom úzkém hřišti a myslím si, že Jarda si to už tak nějak modeluje pro sebe. Zajímavá informace pro kladenské fanoušky. Já vím, že on to využíval na Vsetíně, tam se hrálo na jiném kluzišti, a když se hrála extraliga na Vsetíně, tak si to pochvaloval docela. No tak jak říkám, je to úplně něco jiného, méně prostoru a méně času. A zase na druhou stranu pořád je šance od někud vystřelit, takže ten hokej je takový víc rychlejší. Předpokládám, že Jágrovo Kladno bude největším tahákem a je pro fanoušky soupeřů. Máš dojem, že se protivníci na vás chtějí vytáhnout, stejně jako když v extralize za rytíře vystupovaly hvězdy z NHL jeden podzim? Tak samozřejmě, my jsme sestoupili a všechny ty týmy, co proti kterým jsme zatím hráli, tak přijede Kladno, a který ještě minulý rok hrál extraligu, takže samozřejmě pro ně je to velká prestiž a chtějí se vytáhnout, takže ty zápasy jsou o to těžší, ale my se s tím musíme vyrovnat a říkám, hlavně se musíme vyrovnat s tím, že těch zápasů venkovních je opravdu dost. Petr Tenkrát naším hostem, dáme si písničku a po písničce se budeme povídat dál, rozebereme dosavadní začátek první ligy na Kladně. Relax Radio, jsme všude s tebou. Petr Tenkrát, kapitán kladenských rytířů, je teď ve studiu. Petře, měl si před sezónou představu, co vás v první lize čeká, nakolik se naplnily ty tvoje představy, a přibliž fanouškům Kladna, kteří první ligu dlouho neviděli, jaká vlastně vůbec je? Tak už jsme říkali, že asi méně technická, nebo já nevím. Samozřejmě jsem slyšel hodně názorů a ptal jsem se kluků, který to hrajou už další dobu tu první ligu. Měl jsem možnost i vidět pár zápasů, takže jsem si nějaký obrázek udělal a to tak nějak se mi teďko naplňuje, co jsem od toho očekával, že to je vlastně hra mladých kluků, který si hrajou o smlouvu v extralize a snaží se ukázat, takže ten hokej je takový, jak je, jak říkám, je to někdy honění za pukem a takový nepředvídatelný a říkám, s tím se ale my musíme vyrovnat. A neměli byste naopak vy zkušení hráči, dejme tomu zkušenější výhodu proti těm, kteří, jak ty říkáš, bojují o postup do extraligy? Samozřejmě ta výhoda by tam asi měla být, ale zase já bych byl hrozně opatrný v tom, aby jsme říkali, že jsme nějaký favoriti první ligy, protože ten kádr opravdu máme úzký a když se podíváme na náš kádr beků, tak máme ve hře 6 beků a včera nevím, kolik lidí to sledovalo, ale zranil se nám jeden bek a dohrávali jsme na 5 beků, takže tady v tom trošičku vidím problém a myslím si, že i tady na to jsme trošičku doplatili minulý rok, kde ten kádr nebyl až tak široký a pak nakonec se zranilo pár lidí a pak se to dává hrozně špatně dokupy. Nesouvisí to zranění s cestováním, nejezdili jste za 16 dnů 2500 km, hrajete venku kvůli úpravě zimního stadionu. Nemůže se to nějak podepsat ježdění autobusem, jste cestovatelé. Nelítáte
letadlem, jak je to třeba v KHL nebo v NHL? Souhlasím, že asi mi to všichni potvrdí, že to cestování je unavný a nepřidá k výkonu, ale o to si myslím, že máme víc volna na to, aby jsme si mohli opočinout a to prostě k tomu hokeji patří, to cestování. Takhle to bylo nastolený a samozřejmě my můžeme remcat, ale zase potom se musíme vrátit k tomu, že s tím se nedá nic dělat a prostě těch 22 zápasů, co nás čeká venku, tak prostě musíme odehrát. Čím si krátíš cestování konkrétně ty v autobuse? Tak čtením, člověk kouká na nějaký filmy a i toho dost naspím. No, takže přátelé, ale vy nám neusínejte. Ještě jednu písničku dáme, já tady mám hromadu otázek, pokud byste měli nějaký dotaz, pošlete ho teď na 777 1735 29. Relax Radio, jsme všude s tebou. Máme tady dotazy od posluchačů, které zajímá první liga na Kladně. Naším hostem je kapitán Rytířů Petr Tenkrát. Vy jste byli Rytíři v extralize, Rytíři jste zůstali. To je pojmenování, který vám zůstává, který vám nikdo neodpáře. Tak majitel chtěl nechat logo a to zůstalo. Majitel Jaromír Ják. Samozřejmě, samozřejmě asi takže jste Rytíři. I lidi okolo něj a celý vedení se asi shodli, že Rytíři by měli zůstat, tak hrajeme pod tímhle logem i dál. A ty jsi říkal, že si Jarda připravuje zimák pro sebe. Myslíš, že je reálná šance, že když by skončil v NHL, nastoupí do ligy na Kladně? No, otázka je spíš do jaký ligy, že jo? Tak samozřejmě. Já myslím, že kdyby nastoupil do první ligy, tak bude vyprodané ochozy budou v celé republice. No, tak to bychom si samozřejmě všichni přáli. Připravuje si na to kluziště, ty rozměry si na to připravuje. Myslím si sám osobně, že bych chtěl, kdyby se vrátil, tak bych chtěl hrát extraligu, takže na nás je, aby jsme se tam vrátili, ale říkám dopředu, že to bude hrozně těžký. Hrozně těžký. Ve středu jste prohráli po nájezdech na ledě Nováčka z Prostějova. Byť jste zápas výborně začali, v čem byl problém? No, tak tam asi by to bylo na další rozbor, ale já už jsem tady zmiňoval, že ten kádr máme úzký a mluvil jsem o těch obráncích, kterých máme 6 a včera se nám zranil jeden, takže jsme dohrávali na pět beků a z toho vlastně 6. beka nám hrál útočník, takže měli jsme tam ve druhé třetině několik vyloučení a to se pak podepisuje na těch bekách, který vlastně odbrání všechny ty oslabení a samozřejmě ta síla odchází a to je jedna věc a druhá věc asi nějaká, nevím, nepřipravenost do třetí třetiny, to se samozřejmě může stát, je nějaký podcenění, ale říkám, nechci mluvit o nějakých hlubokých rozborech, to bychom tady byli asi díl. V zápase se vrátil do sestavy po zranění Stach, který se zařadil právě k tobě do lajny. Dřív s vámi hrál Melka. Zkus oba centry porovnat. Tak my jsme začali v přípravě, jsme začali s Ádou Stachem a myslím, že to nějakým způsobem klapalo, tak bylo vidět, že nějaký rok odehrál ve Finsku, takže tam měl ty návyky, které nám seděly a bohužel se zranil, měl něco s kolenem, takže nám vypad. Skončil tam Tonda Melka, který si myslím, že odvedl parádní práci. Myslím, že na přesilovkách hrál to, co jsme potřebovali, začali tam padat góly. Dokonce Ára vrátil a samozřejmě to byla otázka na trenéry a ty se rozhodli, že nám tam Áru vrátí a my jsme to respektovali a takže teď tam máme Áru a samozřejmě říkám, oba dva hráči určitě šikovný a velká budoucnost. A koukám, že nám dorazili další dotazy, takže dáme ještě muziku a za chvilku Petr Tenkrát, Kladenský Rytíř, přímo live. Relax Radio, jsme všude s tebou. S kapitánem prvoligových kladenských hokejistů, s Rytířem Petrem Tenkrátem, pojďme se teď bavit o brankářích. Dvě utkání odchytal 17-letý Vladař, který dostává přednost před mnohem zkušenějším Honzou Cháverou. Co říkáš jeho výkonům a vůbec mladým klukům, kterých je v mužstvu teď poměrně dost a v náročných zápasech venku to určitě nemají jednoduché? Tak když jsi se ptal na toho Vladyho, tak s ním asi začnu. V létě prokázal velkou výkonnost na turnaji 18. a myslím, že pokračuje v tom stejném stylu, protože včera, i když jsme prohráli na nájezdy, tak samozřejmě musím říct, že pochytal několik tutovek a jeho výkon byl zase výborný. Co se týče dalších mladých hráčů, je to pro ně velká škola a velká výhoda, že už jsem mluvil o tom úzkém kádru, že mají možnost hrát, mají možnost se vyhrát, hrajou hodně minut na zápas, takže pro ně je to velká zkušenost a pro ně jenom dobře a já doufám, že ty výkony ještě porostou a že tu formu načasujeme na správný čas. Jaký je rozdíl, co se týká rozhodčích mezi extraligou a první ligou? Rozhodcování? Tak asi největší rozdíl je v tom, že tu první ligu píská
jenom jeden hlavní rozhodčí, což v extralize pískají vlastně dva hlavní. Samozřejmě těch posuzování těch faulů, takových těch sporných, je to jenom prostě na tom jednom hlavním rozhodčí, takže ať se zdá, že rozhodčí by měl vidět všechno, ale ten hokej je tak rychlej, takže určitě se posuzuje faul dvou hlavním rozhodčí daleko snáš než jednomu. V sobotu Rytíře čeká zápas v Litoměřicích, kde se na vás určitě těší dva exkladeňáci, Bílek a Kala. Určitě přijde hodně diváků. Co od zápasu očekáváš z pohledu faktu, že pak máte dva těžké výjezdy na Vysočinu do Jihlavy a do Třebíče? Tak první příjemná zpráva, že vlastně nám odpadne trošičku teď to dlouhé cestování do Litoměřic, to není až tak daleko. Takže teď bychom se asi měli přestat mluvit na to, že to je daleko. Co se týče toho zápasu, tak určitě to bude mít podobný náboj, jako mají všechny ty předešlý zápasy. A samozřejmě víme o Kaličovi a o Víčovi, že jim tam hrajou první lineu a dělají jim hodně bodů, takže na ně se nějakým způsobem budeme muset zaměřit, nedat jim přesilovky, a že se těším na ten zápas a doufám, že přivezeme 3 body. Tak, já děkuju za návštěvu a doufám, že brzy se podíváme taky na kladenský hokej přímo na Kladně a že všechny ty úpravy, které se dělají na kladenském zimáku, že se budou líbit našim fanouškům, takže zdravím tímto i fandy Rytířů Kladno. Díky za návštěvu. Já děkuji za pozvání, na shledanou. Relax Radio, jsme všude s tebou.